Je velká, je smrtící a každý má na ní názor. Nová Q-bomba. Politici i občané vyjadřují znepokojení nad bombou, jejíž síla je prý schopna zničit celou planetu. Zestrojení bomby, jež je schopná zničit celou planetu, na níž právě stojím, není ničím jiným než nebezpečným precedentem pro celou lidskou rasu. Na co lidé zapomínají, je fakt, že ve vesmíru je ohromné množství planet a že i sám vesmír své planety často ničí. Federace nemůže rozhodovat, která planeta bude žít a která zemře. Pán dává a pouze pán bere. Myslíte, že brouci by takovou bombu nepoužili? Ale co pak nejsme lepší než brouci? Správně, matko. Takové polemiky Q-bomba přináší. Chtěli byste se dozvědět víc? Včera jsem vysazovala vojáky na bojišti. Dnes letím do vnějších kolonií. Jsem pilotem flotily. I já jsem pilotka. Všichni jsme piloti. Potřebujeme piloty. Potřebujeme vás. Mě? Opravdu? Pokud vynikáte v matematice a váš studijní průměr je 8,1 či lepší, potřebujeme vás hned. 16 let, žádný problém. Začni se připravovat na svou budoucnost, občane. Kluci na tak dobrý průměr nedosáhnou, ale já to zvládl. Přidáte-li se k flotile, kdo ví, kam až to dotáhnete. Když jsem byla mladá, snila jsem o tom, že jednou budu pilotovat vesmírnou loď, nebo dokonce navštívím svatyni. Díky flotile jsem se dostala až na vrchol. Kam až do vstupu do flotily doletíte, je jen na vás. Tak proč nepřispět svou troškou a nepřidat se k nám? Naschle v kokpitu! Chtěli byste se dozvědět víc?